Moje maminka strašně toužila jít před válkou do Itálie. Nechtěla ani tak vidět Michelangelovy sochy a obrazy Leonarda da Vinci, jako si přála vykoupat se v teplém moři. Protože maminka pocházela ze Dříně u Kladna, kde byl jen ubohý kachní rybníček, pokrytý hustým zeleným žabincem a nikdy toho koupání jako malá holka neužila. A tak se vždycky z jara ptávala tatínka. Leoušku, pojedeme letos? Můj tatínek Leo obvykle odvětil, že právě letos nemáme dost peněz a dokazoval, že podle jeho názoru je to na Berounce u Křivoklátu o moc lepší. Můj tatínek měl totiž daleko jinačí starosti. V popředí jeho zájmu stál obchod a ryby. V obojím neuvěřitelně vynikal, rybám však dával přednost. A to byla věčná škoda pro naši rodinu a také pro švédskou firmu Electrolux, kde dělal obchodního cestujícího s ledničkami a vysavači. Častokrát se přímo vytratil z obchodní cesty a našli ho obvykle na Berounce, jak chytá se svým nejlepším přítelem, převozníkem Karlem Proškem, štiky na okouny. Ta jeho láska k rybám vyvrcholila rozhodnutím, že zakoupí pro naši rodinu rybník i z kapry. Budeme mít nejen vlastní kapry, ale ještě na nich při výlovu vyděláme spousty peněz. Maminka se dívala na celý podnik skepticky a upozorňovala tatínka, aby se do toho nepouštěl, že to není jeho branže. Ale příliš neprotestovala. Tatínek při takové příležitosti obvykle dost křičel. Jenom nakonec poznamenala, jestli bychom za ty peníze neměli raději jet do Itálie. Tatínek ani nepromluvil. Jenom na ní vrhl odmítavý pohled. Byl totiž přesvědčen, že rozumí obchodu líp než maminka a všichni její křesťanští příbuzní dohromady. V tomto pohledu byla obsažena tisíciletá moudrost předků a také holá skutečnost, že za ty peníze, co kapři vynesou, budeme moci jet do Itálie i s celým příbuzenstvem. Musím podotknout, že toho se maminka obávala nejvíc. A tak tatínek scháněl rybník. Měl o tom svou představu hluboké, jímavé duše. Rybník obklopený nakloněnými vrbami, sem tam srdcovitý stulík se žlutými kalichy květů a ve vodě prosluněné paprsky plavou kapři jak telata. Za touto představou tatínek přímo letěl jako včela za pylem. Projel kus české země, ale takový rybník na prodej nenacházel. Až v Kročehlavech. Tam za ním přišel jeho známý, pan doktor Václavík, veliký, silný chlap pod nosem fousky. Pan doktor povídá tatínkovi, jenž měl tehdy Bůh ví proč titul inspektora. Pane inspektore, nechtěl byste si koupit moje ryby? Tatínkovi hrklo. Co by to stálo, pane doktore? Pan doktor, 10 000. Přinesu vám účet, abyste viděl, kolik jsem dal před lety za malé kapry. Pochopitelně, že od té doby značně vyrostly. Však uvidíte. Tatínek na to, vám já věřím, pane doktore. A pan doktor, pojďte, aspoň vám ukážu, jací jsou tam kapři. A jak šli, tak už po cestě mého tatínka napadla přetucha, že to bude ono. Bylo to známé neselhávající tušení, kterému už napřed říkalo, kde prodá ledničku a kde vysavač a kde je to marné zvonit a nebo klepat. Tak jako cítil na dálku dobrý obchod, tak vnímal tenkrát svůj vyvolený rybník a v něm bachraté kapry. Zastavili se na hrázi a pan doktor Václavík nechal tatínka pokochat se tím pohledem. Rozkládal se tu nevelký obdélníkový rybník, po stranách světle zelené vrby smáčily své proutí v klidné vodě a sem tam ležel na hladině stulík se žlutými květy. Tatínek povzdychl a jeho přítel, pan doktor Václavík, pronesl významně: a teď ty kapři. Vytáhl z kapsy žemly, rozlomil jí a půlku hodil ke hrázi. Pan doktor se jistě usmíval a tatínek nespouštěl ze žemle oči. Najednou se prolomila hladina, objevilo se žluté velké tělo a obrovitá tlama udělala chlamst a žemle zmizela. Tatínek zaúpěl. Pro Krista, ten má aspoň 5 kilo. A pan doktor řekl významně: 6. A tím to bylo hotovo. Tatínek zajel domů pro všechny naše úspory
a maminka se mohla utěšovat, že máme rybník s vlastními kapry. Rybník měl jedinou nevýhodu, byl od Prahy daleko. Od toho dne však tatínek často zářil, občas se nepřítomně usmíval a maminka říkala, že zase duchem u kaprů v kročehlavech. Maminka měla pro tatínkovi slabosti vždycky pochopení a tak taky přistupovala na nekonečné rozhovory o tom, jak asi kapři rostou. Tatínek si mnul ruce a říkal mamince: Hermínko, Majland na nich vyděláme. Majland. Já nevěděl, co je to Majland, ale muselo to být něco krásného a velkého, protože tatínek se blaženě usmíval a hladil maminku po rukou. Blíže se podzim a s ním výlov našeho prvního rybníka. Naša rodina a hlavně tatínek se chystala na ten den jak na veliký svátek. Tatínek si vzal u své firmy Electrolux volno. Pan ředitel se ptal: zas na ryby? Zase na ryby? To vás zahubí, pane inspektor. A maminka si pořídila zvlášť k této příležitosti slušivý kabát z kovrkotu. Maminka musela pozvat své švagry, dělníky, pořízky Karla Kopřivo a Karla Hrůzu. Dostali přesný úkol. Budou hlídat na hrázi, aby vylovené kapry nikdo neukradl. Přijeli k rybníku i s rodinami. Můj tatínek zjednal na výlov rybníka rybáře z povolání, pana Stehlíka ze Smíchova. Ten přijel s 8 muži, oblečenými od hlavy až k patě v gumových oblecích. Pan Stehlík, silný, starý a zkušený člověk, si potrpěl na pořádek. To, co se rozvinulo na hrázi toho idylického rybníka s vrbami a stulíky, se spíše podobalo vojenskému tažení proti neznámému nepříteli. Na hrázi stály 2 5-tunky značky Praga, na nich kyslíkové bomby a sudy lejty na převoz kaprů. Po hrázi se pohybovali tiše gumoví muži a rozkládali sítě. Z rybníka vytékala voda a tatínek v přetuše značných výdělků za prodané kapry, které přislíbil závodu Vaňha, častoval hosty. Ke svačině teplé vůřty, housky a 2 basy piva. Na oběd se šlo do restaurace k nejedlému. Po dalším pivu nálada stoupala, jen tatínek nic nepil, on na pití nikdy nebyl. Ve 3 hodiny odpoledne byly na hrázi už 100 diváků a v rybníce zbylo jen málo vody. Pan Stehlík dal povel k útoku. Jeden rybář zatroubil na zlatou trumpetu a začali zatahovat. Síť se prohnula do velikého oblouku a korky se nesly jako kachínky po hladině. Pan Stehlík udílil rozkazy a gumoví panáčci, podobně loutkám na drátku, pohybovali rukama sem a tam. Napětí v hledišti stoupalo, jak se blížilo rozuzlení. Prostor z kapry se už zúžil na maličký okruh. Na hladině se v těchto okamžicích mělo už ukázat vlnění a vření od ryb, ale nic se neobjevovalo. A tatínek, jenž tenhle rybářský úkaz znal, bledl a na čele mu vyrůstaly kapky potu. Rybáři zmenšovali okruh, až se korky dostaly ze všech stran k sobě. V síti zřejmě nic nebylo. A přece na rozhraní bláta a vody se něco plácalo. Pan Stehlík to zručně nabral do podběráku a zdvihl do výše. Kapr. A jaký kapr? Tatínek kapra poznal. Zaúpěl a hráz vypukla v ohromný řehot. Všichni se tenkrát smáli, kromě mé maminky a mého tatínka. Maminka tu ostudu musela nést zvlášť těžce. Na Dříni dlouho žila, ale Kročehlavy, to bylo její rodné město, tiskala nás k sobě a šeptala: mí děti ubohí, kdybyste věděli, jakého máte tatínka. Tatínek zatím seběhl k rybníku, stál nad rybou lapající po vzduchu a prohlížel si, jako by poprvé v životě viděl kapra. Pan doktor Václavík nelhal. Kapr měl hodně přes 6 kilo. Od té doby, co tatínek koupil rybník, značně stloustl. Tatínek se pak hnal k vile pana doktora Václavíka, rozhodnut vyřídit celou záležitost boxerským způsobem, tak jak to viděl u pana Františka Nekolného. Otevřela mu služka. Pan doktor odjel s milostivou paní na dovolenou do Itálie. To jeli za mý peníze a do Itálie.
K večeři jsme ten den měli kapra. Maminka s tatínkem přirozeně nemluvila. A jenom když tatínek furiansky prohlásil, když jsme ho zaplatili, tak si ho děti taky sníme. Maminka dosti vztekle podotkla, že i pro soukmenovce tatínka, pana Rothschilda, by to byla zřejmě drahá večeře. A v tom měla zřejmě pravdu. Byl to pravděpodobně nejdražší kapr nejen v Československu, ale v celé střední Evropě. Přišel mého tatínka i z výdají za výlov rybníka na rovných 11,5 tisíce a za ty peníze bychom měli, jak na závěr večeře podotkla maminka, živé lososy dovážené přímo z Kanady. Tatínka tenkrát přešel vztek a k panu doktoru Václavíkovi stran boxerského zápasu nešel. Utekla řada let. Tatínek mi prodával ledničky a vysavače a jezdil rybařit na Berounku. Jednou seděl zase ve své kanceláři v Konviktské ulici, když někdo zaklepal. Tatínek povídá, jen dál, dál. A vešel pan doktor Václavík. Tatínek v tu ránu zrudl, chtělo začít mlátit, ale pak se uklidnil. Potom si tatínek uvědomil, že pan doktor už nemá knírek. Pan doktor šveholil, pane inspektore, jak se máte, takovou dobu jsme se neviděli. Tatínek chtěl říci, že se měl výborně, protože pořád jedl ty kapry, co mu pan doktor prodal. Ale neřekl nic. Něco mu šeptalo, aby počkal, že všechno teprve přijde. Z pana doktora Václavíka vylezlo, že by jeho manželka chtěla ledničku. Přišel jsem za vámi, pane inspektore, vím, že nám nejlíp poradíte, vždyť jste z našeho kraje. A usmál se na tatínka. Samozřejmě, pane doktore, je to moje branže, zašveholil tatínek a vychrlil na pana doktora. Doporučuji vám typ GV, systém Plattermonters, s mramorovou deskou nahoře. Cena 10 350 korun. Pan doktor Václavík neměl ani páru o zázračném systému Plattermonters, ale horlivě přikyvoval. Tatínek mu pak lednici šel ukázat a pan doktor byl náramně spokojený. Nejvíc se mu zamlouvala ta mramorová deska nahoře. Tatínek ho pak vzal k sobě do kanceláře, nabídl mu koňak, náramně se bavili. Pan doktor Václavík vyprávěl, kdo se rozvedl, kdo oženil, kdo narodil a kdo zemřel v Kročehlavech a tatínek mu vykládal židovské anekdoty o panu Kohnovi a panu Abelesovi. Když už měl pan doktor špičku po tom koňaku, tatínek mu slíbil, že firma sama dopraví lednici do 3 dnů do Kročehlav, ale zaplatit se musí hned. Pan doktor na to, že tolik peněz u sebe nemá, ale zajede do banky. Vrátil se za hodinu, zaplatil tatínkovi ledničku a tatínek mu dal potvrzení. Po odchodu pana doktora zavolal tatínek skladníka Škvora. Hele, máš tam vyřazenou starou lednici? No, tak jedna se tu ještě najde. A taky tatínek dal panu lakírníku Kučerovi nalakovat a přikázal, aby z ní vyndali vnitřek. Takže z lednice vznikla jenom prázdná bedna. Navrch nechal dát originál ambaláž a nálepky Made in Sweden a pomyslel znovu s lítostí na to, že ten rybník v Kročehlavech také na pohled tak krásně vypadal, obklopen vrbami a pokrytý žlutými stulíky. A aby pan doktor Václavík neměl bolest tak přeukrutnou, dal tatínek přibalit tu mramorovou desku, co se panu doktorovi tolik líbila. Ledničku poslali do Kročehlav. Pan doktor Václavík si zavolal z Libuší na montera Beznosku, aby stroj zapojil. A monter prý utekl a volal zděšeně, že s tím nechce mít nic společného. Pan doktor Václavík okamžitě telefonoval tatínkovi a křičel, pane inspektore, ta lednice nemá vnitřek. Vždyť jste mi poslal bednu. Králíkárnu už mám, tu nepotřebuju. Tatínek na to řekl, jo, pane doktore, to se nenechá nic dělat. To je jako s tím rybníkem. Ten taky neměl vnitřek a jinak vypadal moc hezky a položil sluchátko. Pan doktor Václavík si to tenkrát nejel vyřídit do Prahy s tatínkem boxerským způsobem. Ani tatínka nežaloval.
ale museli mít u Václavíků asi smutný večer. Stejně jako my po výlovu toho rybníka. Žít pan doktor Václavík koupil nejdražší bednu na Králíky, nejen v Čechách, ale v celé střední Evropě. Hned na začátku okupace vzali mýmu tatínkovi buštěhradský rybník. Co pak může žít, chovat kapry? Domlouval mu starosta. Buštěhradský dolní rybník se stal už dřív tatínkovou láskou. Byl do něho zamilován jak do slečny. Slečny měl jen tak mimochodem taky občas rád. Přitom tenhle rybník nevyhlížel báječně jako jihočeský rybník, kde stoupá pára, třepotá se rákosí a křičí rackové. Ale šlo o slušnější rybník uprostřed města, z jedné strany pivovar, z druhé topoly a jinak domky a chalupy. Ale tatínek se vozil po tomhle rybníce už jako kluk na neckách. Plul po něm na neckách i jeho tatínek, dědeček i pradědeček. A tak ho k rybníku vázalo jakési pouto předků. Mezi námi taky to, že v tomhle rybníce rostly rychle chutní kapři, nesmrděli bahnem a on si na nich mohl přivydělat k svému platu cesťáka s ledničkami a vysavači u té slavné firmy Electrolux. Tatínek chodil v dobách míru podle rybníka v papírovém pytlíku, mýval žemle a krmil svý kapry jak slepice. Tu máte, kluci, na. Kapři připlavali, otevřeli vždycky tlamu, slupli žemly a šups, ladným obratem zpátky pod vodu. Dávali také přikrmovat mlátem z toho blízkého pivovaru a kapříci vypadali jak buchtičky. Rostli, no, zrovna jako z vody. Když přišli Němci, vzali je jako mnoho jiných věcí do zajetí. Jinak nám neměli Němci co sebrat, protože tatínek byl chytrej a už dlouho před válkou říkal, že se v naší rodině všechno projí, propije a užije. Maminka mu občas vyčítala, že užíval hlavně sám. Ale přesně to tak nebylo. Pamatuji se na doby, kdy vydělal dost peněz a dal nám všechno, co mohl. A ve Špajzu viseli nádherní bažanti s krásnými dlouhatánskými ocasy a šunka, s kterými jsme si mohli každý jak chtěl ukrajovat. Byly však taky časy, kdy k nám chodili exekutoři zabavovat nábytek a my jsme stávali v pozoru. My tři kluci jsme stáli v pozoru ještě při jedné příležitosti a to, jak se někdy z rádia linula hymna Kde domov můj. Jednou hymna zazněla, když už jsme leželi, my jsme vyskočili a stáli jsme na postelích v nočních košilkách a tatínek nás pyšně ukazoval hostům, jak jsme vlastenecky vychovaní. Můj tatínek měl vůbec tuhle zemi rád. A asi víc než maminka, která byla křesťanka. Ale pro ní to bylo jaksi samozřejmé, že má domov. Kdežto můj táta ho hledal za pomoci předků stovky let, než ho našel. A taky za poslední velký předváleční peníze, místo aby sehnal do zásoby jídlo, koupil originál krásnou českou bistu. A to byl celý náš majetek při příchodu Němců. Se zavalenou bistou a nábytkem jsme se na začátku války stěhovali z Prahy na Buštěhrad, kde měl tatínek svý rodný hnízdo a svůj jediný rybník. Když mu tenkrát pan starosta před námi oznámil, bereme si ten rybník. Nesvěsil ramena, neschrbel se, jenom odsekl. Kdybyste se tak chtěli kostmi z mých kaprů udusit. Pan starosta vyvalil oči, ale nic nedělal, nechtěl si brát tatínka na svědomí. Pak tatínek a Vráškové pracovali na kladenský šachtě. Tatínek jezdil na kole, kolo mu po cestě vrzalo a zpíval ho takovou zvláštní písničku, nebylo jí rozumět, ale byla opravdu moc zvláštní. Možná, že v ní bylo něco o potupě a zase o vzpouře člověka. Snad to kolo zpívalo, co se odehrávalo v tatínkově duši. A pak na něho začala dopadat rána za ranou. Věděli jsme, že chodí pořád k svýmu rybníku za svými kapry. Přestože jsme měli málo chleba, stále krmil. Snad doufal, že mu je nikdo během války nevyloví a kapři, že se dočkají šťastného konce.
Chodil k rybníku za světla i za tmy, byl tím posedlej. Jednou přišel na hráz mezi topoly a strnul. Na bahnitým břehu stali čtyři chlapi v napucovaných zelených uniformách v rukou pruty. A tatínek, jak fascinován, šel krok za krokem k ním, jako by se chtěl zeptat, cože si to dovolují v jeho rybníce. Jak se k němu ten první štíhlý v jezdeckých holínkách pootočil, spatřil umrčí lebku SS-manů a rozesmátý obličej. Co chceš, Žide? Nemáš chuť na kapra? Tatínek mlčel a umrčí lebka rozkázala. Pojď si pro něj. Důstojník vytáhl ze škopku kapra a hodil ho mezi sebe a tatínka do bahna, kde se kapr propadal do smrti. Všechny čtyři umrčí lebky se rozchechtaly. Pak jeden z nich zmlkl a vykřikl: táhni, Žide. Můj tatínek se otočil a šel. Šel zas tak vzpřímeně jako vždycky. Nikdy se nikoho nebál. A ani Němci ho ještě nenaučili plazit se. Okupace byla všude zlá, ale v Buštěhradě snad o kousek horší. Zkáza lidic zasáhla celý svět, ale Buštěhrad, můj tatínek, maminka, bratři, já, my jsme viděli lidice hořet. My jsme slyšeli lidice přes kopec křičet. Já chodil s Příhodou do školy a najednou bylo jeho místo v lavici prázdný, zoufale prázdný. My tam hrávali fotbal, tatínek tam měl kamarády a k nám vbíhali Němci na prohlídky s nasazenými bodáky a maminka, drobonka, světlovlasá, musela chodit pracovat na lidický pole a vracela se často uplakaná, protože na hrobech rostla z krve a těl zabitých veliká hustá tráva. My na zkázu lidic nemůžeme nikdy zapomenout. Nám zůstali zakousnutý v srdci jak v kůži klíště, který má místo kusadel a nožiček černej hákovej kříž. Tatínka to tehdy sebralo. Měl už v očích ten prokletej staletej smutek. A přestal chodit k rybníku. Už nevěřil, že kapři budou zase jednou jeho. Pak nás postihla strašná rána. Bráškové museli do koncentráku. Zbyli jsme jen tři. A my jim občas posílali na zvláštní terezínský známky 20-kilový balíky. Tatínek scháněl na balíky peníze a já chodil k sedlákům v Buštěhradě a do vesnic obstarávat jídlo. Vypadal jsem nenápadně, slabý a útlý. Bylo mi 12 let, nikdo si mě nevšiml. Našli se skvělí lidé jako Burgrovi nebo pekař Bláha, ale byli i jiní. V zimě jsem šel od vesnice k vesnici s ranečkem na zádech, klepal na veliká vrata. Byla mi zima. V jednom srdku jsem čekal na dvoře 2 hodiny, než mi paní máma přinesla maličký sáček mouky. Nikdy jsem toho dost nepřinesl. Ale maminka mě vždycky pochválila, pohladila po vlasech a říkala: ty můj obchodníčku. A mým největším štěstím bylo, když jsem jim někde vyžebral cigaretu. Pak seděli s tatínkem proti sobě, půjčovali si ji, hulili a vyprávěli si, jaké to bude, až skončí válka. Tatínka těsně před Vánocemi povolali do koncentračního tábora. Nám se tehdy už dost špatně vedlo. Maminka naříkala, že mu nebude moc dát nic sebou. Tatínek 2 dny před odjezdem prohazoval sníh před barákem. Tehdy jsme dlužili nějaký daně židovský obci a čekali jsme z té obce návštěvu. Před domem zastavilo auto a z něho vylezli 3 civilní páni a ten první hned spustil: podívejte se na ten zázrak. Žid něco dělá. A tatínek na to: za to vy se flákáte. A ten pán: za koho nás máte? Tatínek si je prohlídl, jeden vyhlížel moc židovsky a pak usoudil: vypadáte jak celá židovská obec dohromady. Ten pán zas usoudil, že je to dost, vytáhl odznak a řekl: Geheimstaatspolizei. Tak tedy gestapo, pomyslel si tatínek a pronesl nahlas: no servus Kaiser. Těm gestapákům se nějak zalíbil, protože jeden z nich s knírkem řekl: nejste zřejmě posera, tak pojďte, ukažte nám ty schované pušky a kulomety. A pak nám prohlíželi barák od zdola až nahoru. V pokoji zůstali překvapeně stát. Spatřili v židovský domácnosti vánoční stromeček ověšený staniolem a ten s knírkem se dokonce
trošinku usmál na maminku. Pak vlezli až na půdu a úplně v rohu objevili zabalený balík a v něm tu bistu. A už s tatínkem nežartovali. A ten s knírkem se už na maminku neusmál. Tatínek sám musel vzít bistu a z výšky hodit na betonový dvorek a pak ji ještě kousek po kousku rozbít sekirou. Odešli. A maminka, která už s tím měla zkušenosti, prohlásila, že se najdou ještě slušní Němci. Ale tatínek si jen odplivl. Druhý den jsme se dozvěděli, že tihle slušní Němci vystříleli v okolí ten den, kdy byly u nás dvě židovské rodiny. Potom jsme si udělali předčasně štědrý večer. Ráno měl tatínek odjet. Na stromku plápolali svíčky, Staniel hořel stříbrem a pokoj vonil lesem. Tatínek mi Bůh ví, kde sehnal staré boty s bruslemi. Měl dávný přání, aby ze mě byl slavný hokejový hráč. A já mu zase opatřil od kluku ve škole dvě škatulky cigaret na cestu do koncentráku. Maminka s tatínkem se tvářili vesele, pobrukovali si, ale asi to dělali kvůli mě. Abych měla ten večer hezký vzpomínky, muselo jim být mizerně. Vždyť to mohl být jejich poslední společný večer v celém životě. V noci se mnou někdo ve tmě zatřepal, vstávej kamaráde, vstávej. Třásl se mnou tatínek, občas mi říkal kamaráde. Mně se ven nechtělo, v pokoji byla ukrutná zima, klepaly se mi zuby, třásl jsem se po celém těle. Oblékl jsem se, ve vedlejší místnosti stála maminka, dala mi zimníček a čepici. Něco se dělo, já neměl tušení co. Maminka mi řekla, táta na tebe čeká na dvoře. Sešel jsem se schodů, tatínek tam stál a v ruce měl sekiru a balík pytlů. Dostal jsem strach, kývil na mě. Šlapal jsem za ním po tvrdém sněhu, křupal nám pod nohama, dělalo to řach i řach. Tatínek nemluvil a mířil k rybníku. Za topoli se objevil ten jeho rybník. Vypadal jak v pohádce, celý zamrzlý a nad ním rozsvícený měsíc. Všude ticho. Náramný ticho. Tatínek začal pod Hudečkovic oťukávat led. Šel kus do rybníka. Led mu zněl pod sekirou, jak varhany v kostele. Pak se ke mně otočila a povídá, kapři se dusí, nevysekali jim díry. Rozkročil se a udeřil do ledu. Zadunělo to tou nocí a já se zachvěl a řekl, tady to uděláme. Stál a sekal do ledu. Ledová sprška mu třísnila šaty a obličej. Vysekal čtverec ledu a vytáhl ho z vody. Obrátil se ke mně. Musíme počkat, kamaráde. Za pár minut připlavou. Díval jsem se, jak očarován do průsvitné vody, kde se rýsoval každý záhyb dna a každý kamínek. Voda se chvěla a prostupovaly ze vzduchu životadárné bublinky. Ten čtverec vody vypadal jak studánka pro kapří pozesné. Tatínek tomu rozuměl. Najednou se v té křišťálové vodě objevil tmavý, oválovitý stín a proplul pod námi. Vrátil se. Kapr. A jaký kapr. Vystrčil ven kulatou hubičku a lapal přihledně po vzduchu. V tom připlul další. Chovali se jak omámení. Vůbec jim nevadilo, že tam stojíme a koukáme na ně. V několika vteřinách se jimi hladina zaplnila a stále jich přibývalo. V té chvíli propadl tatínek čemusi hlubokému, neznámému, klekl si na led, vyhrnul rukávy a začal je hladit po hlavách a hrbetech. Laskal se s nimi a mumlal, kapříci moji, kapříci. Hrál si s nimi a oni se mu sjížděli k rukám jak jeho děti. V tom svitu měsíce zlatí a stříbrní zářili jako svatí. Nikdy později jsem podobné kapry neviděl. Převaloval je na rukou, zdvíhal je a pouštěl a přitom si něco broukal. Tak vstal, měsíc mu zrovna svítil do obliče a měl ve tváři takový spokojený výraz. Šel k pytlům a vytáhl schovaný podběrák. Vzal jeden pytel, přistoupil k díře a nabral prvního kapra. Teď teprve jsem to pochopil a dostal pořádný strach. Zatáhl jsem ho za rukáv. Tatínku, pojď pryč. Jestli nás chytí, tak nás zabijou. Podíval se na mě nepřítomným pohledem a dneska vím, že mu tenkrát bylo jedno, kdyby ho chytili
a na místě ubili, nemohl odejít a nechat Němcům své kapry. Už se z kapry nemazlil. Nandávali do pytlů, nosili jsme domů a maminka je rozdělovala do nádob. Náš barák se plnil od zhora dolů vodou. Kapři plavali v kbelících, ve vaně, v kádích, ve starých koňských žlabech v maštali. K ránu, kdy už měsíc přestával svítit a mráz přituhoval, byli jsme promrzlí na kost a jak jsme nosili na zádech mokré pytle, maminka z nás škrábala led, ale rybník byl už prázdný. Kapři se přestěhovali ke svýmu majiteli. Tatínek vlastně ukradl svý vlastní kapry. Ráno jsme doprovodili tatínka na autobus do Prahy. Měl v rukou kufříček a poprvé svěšený ramena. Ale v mých očích vyrostl za tu noc o ohromný kus. Ještě ten den jsme začali s maminkou vyměňovat kapry kupcům a sedlákům za jídlo. Kapři mě před Vánocemi otvírali brány a vrata i do těch nejzatvrzelejších pevností, jak jsem ukázal v tašce velké buclaté macky, paní mámy jásaly a můj studený pokojíček se plnil sádlem, uzeným, moukou, pecny bílého chleba, cukrem, balíky cigaret. Byl jsem taky několikrát pozván za stůl s bílým kafem a vánočkou. Už jsem nečekal dlouho u vrat, ale byl jsem vítán jako král, jemuž kapři otevřeli cestu do světa. Prostě mý nejštědřejší váleční Vánoce. No a příští rok přijeli ten spodní buštěhradský rybník lovit sítěmi. Mezi rybáři se míhaly uniformy Wehrmachtu, kapry zabavuje německá braná moc. Stál jsem mezi kluky na hrázi a čekal, jak to dopadne. Zpočátku velká sláva. Na hrázi vyhrávala kutálka a všechno vyhlíželo slibně. Ale v rybníce nic nebylo. A nikdo si to nedovedl vysvětlit. A já tenkrát myslel na to, že ta muzika vlastně hraje už jenom na počest mýmu tátovi, který s Davidovou hvězdou na kabátě vypálil Němcům rybník. My tři kluci jsme do toho kraje Zahrad Křivoklát ohromně rádi jezdili. Tenkrát jsem nevěděl, proč. A dnes to vím. Můj tatínek pochopil už tenkrát, že jednou můžu vidět bulváry Paříže a mrakodrapy New Yorku, ale už nikdy nebudu moci týdny bydlet v chalupě, kde voní v peci chleba a v máselnici se tluče máslo. Protože u těch chalup budou jednou zastavovat MBčka, uvnitř budou blikat televizory, podají vám tam špatnou černou kávu a vybledlý chleba. Když si tatínek hledal ten kraj počuchu, ve 30. letech minul s naším osobním šoférem Tondou Valentou Hrad Křivoklát a stoupal strašnými serpentinami dál na západ podél řeky Berounky, ve které tenkrát plavaly štiky jak krokodýlové. A na mělčinách se v rasách převalovaly tloušti a parmy jak polena. Tatínek všechno pozoroval a mířil dál až k zájezdní hospůdce u rozvědčíka a tam jsme na dvě sezóny zůstali. Ale nebylo to ono. Přestože paní Franková byla krásná a příjemná žena a uměla báječný guláš a držťkovou. V sobotu a v neděli tam býval kravál. Přijeli spousty trempířů, čundráků, vandráků a kovbojíčků a z tiché hospůdky udělali peklo hodné západu. Zpočátku posílala maminka tatínka za trempíři, aby je uprosil, ať tolik nehlučí, ale po několika pokusech se vzdala. Brzy totiž v znějících písních o tom, že život je pes a že nejkrásnější je žít na řece Yukonu bez ženy, vynikal tatínku v krásný hlas. A k nám, ubohým dětem, zvlášť pronikal ryk nástrojů, které tatínek jedině ovládal, což bylo koště a pokličky půjčené od paní Frankové. Ráno ho maminka našla sedět u studny pod napilého. Hrál na hřeben sentimentální písničky o svém černém kladnu. Ale abych se vrátil k tomu, co se dělo pak s mým tatínkem a s námi. Po jedné takové bouřlivé noci byl tatínek donucen najít selskou chalupu. A tak nás naložil na škuner
a plul k domečku pod Bránovem, kde se říkalo V Luhu. A v chalupě u převozníka Karla Proška knírek měl zrovna jako Adolf Hitler. Jsme nalezli na dlouhá léta přístřeší. V chalupě byla právě pec na chleba, ve sklepě mlíko a máslo a pod ním podmáslí a v chlívě kráva a na stráně brambory a v lese hřiby a ve vodě, na kterou jsme koukali z okna, mračna ryb. Koumáctvím a dřinou Karla Proška a penězi mého tatínka byla to rázem nejbohatší chalupa Luhu. Ve sklepě stály kamenné hrnce s naloženými rybami v octě a cibuli a když je človíček vzal, tekla mu šťáva mezi prsty a padaly z toho takové hamťavé drobky. Dělalo se mu mdlo před očima i za očima, jak to bylo dobrý. Pak tam stály kastroly s naloženým srnčím a visely pletence pražských buřtů od macešky a stály tam bandasky se smetanou a konve s mlíkem. A pekl se chléb a koláči. Tatínek nám koupil originál žlutou anglickou merunu. Hráli jsme na plácku fotbal a v okně našeho pokojičku stál gramofon na kličku. A jak se natočil, vyhrával za volantem stále kupředu. Někde v dáli je náš cíl. Jenom pevné nervy zdolají nebezpečí tisíc mil. Srnčí opatřoval Karel Prošek záhadným způsobem v křivokládských lezích. Aspoň dlouhá léta to nikdo nevěděl. V Proškově ovšem kolovala od narození pytlácká krev. Už jeho dědeček proslul uzavřením sázky, že proveze v poledne nejsilnějšího srnce z křivokládských lesů kolem četnické stanice. A taky to dokázal. V rakvi a v pohřebním voze. A jindy jeho maminka, když četníci přišli na prohlídku, houpala srnce v kolíbce. Tyhle dvě potupy, když se roznesly, nemohli četníci Proškům zapomenout. A tak Karel věděl, že si nedá ani ránu a flintičku hodil raději nad jezem do Berounky. Ale můj nevlastní strejda Prošek, pro mě zajímavější než všichni vlastní, šel na to jinak. Opatřil si od sedláka Nováka štěně, vlčáka a dal mu jméno Holan podle slavné pražské špediterské firmy. Však by taky Holan mohl stěhovat nábytek. Měl mohutnou hruď, silné nohy a obrovskou tlamu. A nos mu ještě navíc koukal z čumáku ven. A světla, světla měl žlutá a přemýšlivá. Jenže za těma očima bylo ještě něco schovaného. Byly to vlčí oči. Někde se prostě v kolejích jeho příbuzenských vztahů něco přihodilo a Holan byl v podstatě vlk. Valil se ještě jako štěněčí kulička s vypoulenými kukadly a už zabíjel slepice. Hav a hav, vr a vr a hlavně škup a trh a smrt. To později. A proto se o sedlák Novák rád zbavil. Ale byl to přesně takový pes, jak ho potřeboval strejda Prošek. Někde uvnitř Proška a Holana rostlo pak přátelství, jaké jsem nikdy neviděl ani mezi lidmi. Holan pro Proška skákal z lásky do vody. Vždycky, když ho Prošek nechtěl sebou vzít z lodí na druhou stranu řeky, když tekla velká kalná voda, anebo když pluly ledové námrazky, vrhal se Holan do řeky a plaval za pánem. Tam za řekou, u toho bílého zděného domečku Anamo, popíjel pán pivo a ještě radši rum. A Holan čekal bez hnutí celé hodiny venku, hlavu a oči namířené na dveře. Prošek měl vždycky zlou opici. Jak vylezl, nadával psovi a házel po něm hroudami z pole a kamením ze silnice a Holan utíkal opodál. Prošek nadával, nadával na hypotéku, na chalupě, nadával i mému tatínkovi. Pak ho jeho drobounká žena Karolína převezla i s naříkajícím psem do Luhu a on si lehl do trávy pod velký krásný akát, v jehož květech bzučeli zjara včely a čmeláci a spal, spal jako v pohádce. A Holan, ten noční tulák, který nikdy neviděl svého pána spát v posteli, tomuto spánku nerozuměl a myslel vždycky, že jeho pán umírá. A tak vyl a kňučel a po dlouhé době se vždycky stulil pánovi do klína, dal si čenich k jeho nosu a až uslyšel jeho dech, usnul taky. Když se probudili, řekl Prošek Holanovi,
ty potvoro. A šel do sklepa na kyselé okurky v octě a kopru. Druhý den už motykou překopával kamenitá políčka a Karolína nosila celé kilometry těžké nůše trávy a klacků z louky brtvy. A to byl jejich život. Ale ne celý. Nad ostrůvkem u řeky stoupala do výšky stráň. A byla to zvláštní stráň. Nebylo v ní žádné kamení, jaké v takové stráni bývá, ale hebký, vysoký pažit na plošinkách mezi mohutnými duby. Sem se chodila pást zvěř a tudy klusala pít k řece. Byla to vlastně krásná zahrada, anebo taky zámecký park, ale jinak to byla zahrada smrti. Mohla se jí jmenovat Smrt krásných srnců. Už před časem sem přišel Karel Prošek, vzal Holanovu hlavu do dlaní a nasměroval ji na hnědou tečku v té stráni. Holane, běž. A Holan, včera ještě štěně, vyrazil, jako by lovil od pradávna. Chytil vítr, aby ho srnec neucítil a běžel lehce podoben babímu létu. Nejdřív skákal místo tlapek vzduchové polštáře. Poslední desítky metrů utíkal přikrčen a nakonec se plížil. Vyrazil a měl proti srnci letmý tak důležitý start a hlavně moment překvapení. Srnec bekl, odrazil se a pozdě. Holan se řítil pár metrů po jeho boku, skočil mu na krk a dvojnásobnou vahou ho srazil k zemi a obvykle mu zlomil vaz. Mohutnou mordou mu ještě prokousil tepnu na krku. Než došel Prošek k srnci, byl konec. Odehrálo se to tiše. Duby mlčely a nahoře nad stráním po planině přecházeli hajní a počítali stromy k odvozu a ve slunci se koupala myslivna. Prošek naložil srnce do ohromného batohu, ve stodole ho stáhl a všechno, kromě masa, spálil. Měli měsíc maso. Tak jako pak měli zase ty malé brambory z kamenitého políčka, kde museli dobývat motykou. Jinak se na to ti lidé nedívali a byla v tom i touha po dobrodružství, i když to tak nenazývali, jako lidé z města. A od toho dne se tam dělalo srnčí na smetaně s knedlíkem a všechna ta místní bránovská jídla, jako brambory a knedlíky zvané uhlíř nebo vdolečky maštěné máslovou kaší, kalinkou či cmunda, pečená v pekáči a řečená bác. Ježišmarja, to byly dobroty. A najednou to skončilo, protože přišel bývalý svobodník, pan Adolf Hitler, který měl pod nosem knírek jako můj milovaný strejda Karel Prošek. Luch neměl tenkrát místní rozhlas, a tak jsem chodil bubnovat nad chalupy obecní policajt Karel Kovařík s nasazenou rakouskou čepicí, bývalý Švec, nahluchlý jako dvě polena, celý ošuntělý. A jak přišel ten Adolf Hitler, pan Kovařík vybubnoval a vykřičel: Na vědomost se dává, že se v této zemi zřizuje protektorát Böhmen und Mähren. Můj tatínek těžce nesl, že nesměl na křivoklát. A nebýt naší maminky, které se bál jen o trošku míň než Adolfa Hitlera, už dávno by tam zajel. V třetím roce války povolali mý bráchy Huka a Jirku do koncentráku. A on povídal doma: Ti kluci se potřebují před odjezdem najíst. Masa. Přivezu nějaké ryby. Tatínek nesměl jezdit na kole jinam než do práce. Nesměl opustit bez povolení bydliště a ryby už vůbec nesměl lovit, neboť nežil na riviéře, ale v protektorátě obklopen pozorností četníků a gestapa. Šel za svým výborným bušťáhradským kamarádem doktorem Kvídem Jeřábkem a ten mu napsal, že nemůže pro nemoc na šachtu. Kvído vůbec netušil, že se tatínek chystá na víkend zahrad křivoklát. Tatínek opustil náš bušťáhradský dům číslo popisné 54 bez hvězdy. Odpáral si a strčil do kapsy, na tandem dal batoh a skládací haltýř na úhoře. Maminka nadávala: Dost. Tatínek šlapal ještě za noci přes Žehrovice a Lány. Na cestu mu svítily hvězdy, jiné než ta v kapse, na níž stálo Jude.
Pak sjel serpentinami na křivoklát a tlačil kolo do vršku nad Višňovku a potom šlapal podél řeky Berounky, kde se pěna kupila na štičích tůních jako před lety a stejně hučela jako tenkrát. A přes silnici lezli už v horku zmije. Objevila se krásná Čechova vila a mlín a Proškova nabílená chalupa s dvěma okny a červenou střechou. A můj tatínek k ní jel přitahován jak magnetem a dojel by až k ní a k tomu právě kvetoucímu akátu, kdyby mezi ním a tou chalupou netekla řeka. Přijel jsem takhle 100krát a tentokrát se mu zdál nejkrásnější. Jako zámek, anebo jako hrad, či jako něco, co se vůbec nedá vypovědět. Seděl na mezi, díval se na chalupu a křikl: Přívoz! Jindy jsme se vyhrnuli všichni ven. Na gramec jsme dali 1000 mil a naše máma se obvykle rozběhla a skočila, jak byla v šatech, do Berounky, aby byla nějaká legrace. Jirka, který z nás kopal nejlíp, vykopl na počest tátova příjezdu do luftu tu žluťoučkou anglickou merunu a my začali hulákat a Holan štěkal jako pominutý. No, prostě maglajs. A tentokrát byla chalupa tichá, jako když se někde opodál už střílí. A jen ze dveří vyšel po chvilce muž v klobouku a k němu se připojil velký pes. Prošek se blížil na lodi na druhou stranu a jak poznával tátu, rozehrývá se jak sluníčko. Poprvé v životě se políbili. U Proška táta nespal, jen kolo si dal do stodoly a vzal si v nůši na ostrov žitnou slámu. Lehl si v noci na ní a přikrýval se gumákem. Karel mu přinesl k snídani mlíko, máslo, chleba a čerstvé makové buchty od paní Karolíny. Táta kalil vodu a chytal maličké řízky na velké úhoře, připravoval šnůry a skládací haldýř. V Buštěhradě měl od sedáků slíbeno za úhoře maso a sádlo ze zabíjaček. Ale byly krásné, světlé a tudíž špatné noci. Měsíc svítil naplno, tak pro básníky. A úhoři noční dravci se asi báli a nežrali. Tatínek už si zoufal. Celé noci nespal a napichoval rybičky a žížaly na háčky. Ráno šňůry zely prázdnotou a on se tloukl do hlavy a proklínal ten zasraný svět. Karel ho pozoroval, jak si vaří v kotlíku malinové knedlíky a povídá: Nebuďte smutný. Povezete mouku a máslo. Karle, já potřebuju pro svý kluky maso. Potřebuju se ještě jednou pořádně najíst masa. Pane Leo, maso nemám. Musel bych pro vás zabít krávu. Jestli chcete, já tu stračenu dneska zabiju. A pak řekl táta větu, na kterou už zřejmě myslel doma a kterou neřekl mamince, ale kvůli které jsem hlavně jel. Karle, přines mi srnce. Byla to prosba a příkaz zároveň. Karel na to řekl: Od té doby, co přišli skopčáci, jsem s Holanem v lese nebyl. Myslete si, že nejsem chlap, ale já mám 6 dětí. Teď za to dávají trest smrti. Dobře, Karle, půjčíš mi Holana. Nevím, jestli s vámi půjde, ještě s nikým nešel. Se mnou půjde. Když půjde, tedy půjčím. Přijdu si pro něho, Karle, až přijde ta chvíle. Karel Prošek odcházel se schrbenými rameny. Bylo to pro něho strašně krutý. Můj tatínek si rozprostřel v rákosí gumák, lehl si na něj a pozoroval babičiným divadelním kukátkem stráň. Utekl den, 2. Srnec nešel. Nastal poslední den, kdy mohl přijít. A pak už musel tatínek odjet. Ležel v rákosí a malé kukátko tlačil do očí. Ze zarudlých očí mu vytékaly slzy. Slzy únavy a vzteku. Odpoledne usnul, čepice se mu posunula do týla. Dalekohled babičky Malvíny spadl do rákosí. Když se probudil, bylo odpoledne. Takové pozdní odpoledne, kdy hmyz někam odlétá, krávy se ženou z luk domů a ryby začínají žrát. Tatínek protřel oči. Naproti ve stráni
Docela blízko se pásl srnec. Na poslední chvíli ho jsem zřejmě poslal židovský pán Bůh. Táta uchopil dalekohled a prohlížel si ho. Krásné paroží, krásnější než všechna, která viděl před válkou na hradě Křivoklátě. Byl to přímo božský srnec. Mohutnou hlavu nese silný, skoro až jelení krk a celý hořel, zvláštně zrzavou a zlatou barvou, jako by vystoupil ze žhavého pekla a ne od samého pána Boha. Tatínek se v bahnité zátoce, když se brodil na druhou stranu, málem utopil. Na přívoz přiběhl celý udýchaný a černý. Prošeko přivítal, co jste vyváděl, Karle. Karle, kde je Holan? Je tam kapitální kus, srnec jako tele. Já bych to, pane, nedělal. Odpoledne tady šli Němci někam do hájovny, celá skupina. Měli na krku malé kulomety. Říkal si mi, že mi půjčíš to svýho psa. Když s vámi půjde. Holane, Holan vyleze z podříví. Stoupil si a díval se na Proška. Holane, půjdeš s ním a budeš dělat, co ti řekne. Rozumíš? A k tatínkovi. Nakonec mu vezmete hlavu do dlaní a řeknete, Holane, běž. O víc se už starat nemusíte. Prošek šel k chalupě a zavřel za sebou dveře, aby Holan pochopil, že má teď jiného pána. Holan si sedl a prohlížel si tatínka obaleného bahnem. Ve svém životě takové strašidlo neviděl. Pak ho poznal, zavrtěl ocasem, vstal a tatínek myslel, že má vyhráno. Ale mýlil se. Holan si zase sedl a čekal, že mu tatínek hodí jako obvykle pár pražských buřtů. Holane, Holane, pojď se mnou. Ty se přece pamatuješ na ty buřtíky, co jsem ti vozil. Pojď, kamaráde, pojď. Holan seděl, jenom mrkal očima a prohlížel si dál mého tátu. Bylo jasné, že s ním nepůjde. Nešel nikdy s nikým. Můj tatínek ho znovu prosil. Jako neprosil nikdy nikoho, ale marně. Říkal mu Holane, Holanečku. Ale bylo to zbytečný. Pak už začínal být zoufalý a byl na pokraji toho stavu, kterému se říká šílenství. Oči psa a člověka se střetly. Dívali se na sebe dlouho, snad celý věk. Světla v nich zhasínala a rozsvěcovala se. A co si říkali, to se nikdo nedoví, protože jsou oba mrtví. A i kdyby byli živi, nikdo by se to nedověděl, protože oni sami to stejně nevěděli. Snad nadávali na psí život. Snad na židovský. Ale to je všechno snad. Holan vstal, protáhl se a šel pak líně jako obyčejný převoznický pes za mým tatínkem. Jako by mu odjakživa patřil. A na pěšince se změnil v toho vlka. Na ostrov už nebylo daleko. Skupina habrů, pak chomáček, slabých bříz, s močálovitou barvou listí a potom už duby. Pes se zastavil. Spatřil srnce. Ještě byla možnost vrátit se. Holan by to udělal. Ale tatínek vzal jeho hlavu do dlaní a zašeptal tu zabijáckou větu. Holane, běž. A Holan vyběhl. Nabral si směr a letěl téměř ve vzduchu mezi duby. Pak už uháněl přikrče. Na poslední metry se ztratil tatínkovi z očí. Plížil se ve vysoké trávě. Tatínek zapomněl na opatrnost i na to, že může srnce poplašit. A kráčel fascinován dál a dál. A pak spatřil psa, jak vyrazil a uslyšel srnce, jak bekl. Holan už několik let takhle nelovil a srnce prostě minul. Skočil mu na hřbet a svezl se s něho pozadku dolů. Můj tatínek se opřel o dub. Už neměl sílu někam jít a něco dělat. Viděl tiché divadlo, ale na les příliš hlučné. Sípala zvířata, sypala se stráň, praskaly staré větve, v korunách dubů volali ptáci.
Srnec byl ještě mohutnější, než se zdál z ostrova. Skákal k řece, jakoby vymršťován pružným pérem. Snad 20 metrů nad řekou Holand skočil po druhé a naposled. Srnec udělal překot, jak zajíc po plném zásahu broky, ale mrtev nebyl. Ještě se tu, co si odehrávalo. Obě těla se válela v kotoučích se stráně a zelená tráva pozdního jara se barvila krví. U řeky srnec zůstal ležet a Holan nad ním stál. Můj tatínek byl spocený od zhora dolů. Opustil dub a chtěl se stoupit k řece. V tom spatřil dva chlapy, jak odhánějí psa. Dostal třesavku. Vzpomněl si zase na ty německé samopálníky, kteří už asi nejsou před tou sněhobílou hájovnou. Ale ti dva chlapi dole byli rybáři, měli na zádech pruty, jako jiní mají pušky. Zahnali psa, vyndali dýky a začali s nějakou zvláštní samozřejmostí stahovat srnce, jako by jim patřil. Holan se vrátil a měl sklopené uši, jak po výprasku, a provinilé oči. Přišli smutní na přívoz. Karel Prošek uviděl tátu v prázdný batoh a přijali téměř za radostí. Tak co? Rohatec už tam nebyl? Upláh? Můj tatínek mu vyprávěl, co se stalo. Strejda Prošek nikdy nesnesl, když mu někdo vyfoukl z nalíčeného prutu rybu. Natož srnce. A pak taky viděl, že v přílišném běhu něco, u čeho zpočátku nechtěl být, ale nakonec do toho taky spadl. Povídal: dobře mě poslouchejte. Vy půjdete po pěšince a já pod vámi, jako když něco hledáme, ale rychle psa tu necháme. Šli, takřka utíkali. A u té stráně mrtvých srnců začal Prošek volat: pane nadlesní, tady to bylo. A táta odpovídal jako špatný ochotník: jo, tady by to snad mohlo být. Potom uslyšeli velký dupot a zahlédli ty dva rybáře, jak peláší podle řeky nahoru k rozvědčíku a k proudům, kde obvykle žrávali parmy a kde se dalo přebrodit a utíkat strachy dál až do země Tramtárie. Prošek šel k srnci. Byl už vykuchaný, stažený, vystlaný smrkovými větvičkami, jak v obchodě zvěřina. Dělali to zřejmě odborníci. Opodál ležela hlava se zavřenýma očima a nádhernými velkými padůšky. Prošek se ještě podíval za rybáři a řekl: tak vám pěkně děkujeme, mládenci. Nacpali srnce do batohu a v tom se v lese ozvaly první rány. Němci zahájili lov. Po pěšince už utíkali, střídavě nesli batoh. Na přívoze ho uložili na půdu a táta spal poslední noc na ostrově. Nespal. Stále pozoroval mlčící hvězdy a jasný měsíc a podle ostrova tekla řeka a někde lovila vidra. A bylo mu tak krásně, že tady byl a že se všechno povedlo, jak si přál. Za tmy vyrazil od přívozu, chudák Prošek mu někde sehnal na cestu stovku cigár. Na tandemu měl mouku, máslo, koláče a v batohu srnce. Hlavu z parušky nechal Proškovi. Na Buštěhrad přijel odpoledne a srnec byl spravedlivě rozdělen. Jednu kýtu jsme dali pekaři Bláhovi, byl k nám za války moc hodný. Jednu dostatku burgrovým, ti k nám byli ještě hodnější a ostatní máma naložila do takové krásné kamenné štoudve a dělala mým bráškům Hugovi a Jirkovi omáčky a bifteky, což byla její velká specialita. Kluci se spali na příští léta, aby vydrželi Terezín, Osvětim, Mauthausen a pochody smrti v 30-stupňových mrazech a nošení kamenů do mauthausenských schodů v 30-stupňových vedrech a všechny ty krásné věcičky, které pro ně připravili Němci. Hugo se vrátil celkem dobrým. Jirka se vrátil z Mauthausenu a měl 40 kilo a půl roku umíral od hladu a utrpení, než začal znovu žít. Nikdy mi o tom moc nevyprávěl. Jenom jednou, když jsme mluvili o tom srnci, řekl: možná, že ten srnec mi zachránil zrovna život. Možná, že ty poslední kusy pořádného masa mi vystačily akorát do konce. Strýček Prošek zemřel po válce, krátce po Holanovi. Když jsem mu přijel na pohřeb a na břehu vyhrávala kapela píseň o věrném převozníku,
a jeho dávali ve velké černé rakvi na jeho nejstarší loď, na které převezl na nezabudickou stranu desítky mrtvých kamarádů, měl jsem už ze všeho rozum a brečel jsem jak nikdy v životě. Ležel v té rakvi s krásnými knírky pod nosem, bledý, jak sama tetička smrt. Vezli ho na druhou stranu a řeka pod námi plynula, jak plyne miliony let, a mě nemohli utišit. Byl jsem už tak starý, že jsem věděl, že nepohřbívám jenom strejdu Proška, ale celé své dětství a všechno, co s ním souviselo. V té rakvi byla i pravá anglická meruna, studené podmáslí, nakládané ryby a srnčí, pes Holan, pražské buřty a gramofonová deska Tisíc mil. Naši prodali chatu a koupili si domeček u Radotína, a jeho střechou kvetla jabloň. Byla to jejich poslední štace tady na zemi a byla to štace šťastná. Pracovali a žili v bláhovém snu o mesiáši, že se jednou vzmůžou. Ale protože víc pracovali, než snili, nebylo to tak špatné. Tatínek už nechodil za ženskými, bouře přešly, nastal klid. Jenom peněz bylo málo. Rozhodl se znovu, že zase nadělá majland, tentokrát za pomoci králíků. Králíky zpočátku kupoval, pak je rozdával nebo prodával. Pracoval jako nikdy v životě. Postavil pro králíky desítky kotců. Ozdobil je závěsy, vypadaly jako hrady pro ušaté panstvo. Zavedl si zvláštní chov králíků šampanů. Měli barvu jak americké rakety startující na měsíc. Někdy byli víc stříbrní, někdy víc šedí. A oči. Oči měli na králíky krásné a moudré, jako by všechno věděli. Vyprávěl si s nimi celé hodiny a drbal je pod bradou. Mám dojem, že ho králíci milovali. Ráno a večer jim chodil na trávu, aby měli pořád čerstvou. Vstával brzy, když ještě spal celý kraj a tráva nebyla zvadlá. Pak je s vozíkem zapřál se do opratí a hvízdal si. Králíkům spal trávu do kotců, ještě pomžourávali. A on je budil. Kluci, dobrý tro, tady máte papání. Králíky pochopitelně překrmoval. Vyvážel od nich tuny hnoje, skoro tolik, jako přivážel krmiva. Králíci však měli ohromně čisto. Přátelům říkával, to koukáš, co? Jíst, jíst, tady můžeš, bambulo. Maminka zatím úspěšně pěstovala krocany, slepice, prodávala vajíčka. Takhle to táhli skoro 10 let. Těch 10 let uplynulo, jako by kamínkem člověk hodil do jeho zamilovaného buštěhradského rybníka. Pak mu někdo z králíkářského spolku namluvil, že kdyby dal své šampaňské králíky tetovat, mohl by dostat hromadu cen a peněz. Toho povzbudilo. Pozval si odborníka na tetování králíků. U stovky králíků to byla strašná práce. Králíkům se musí píchat do uší taková čísla. Králíci teprve tím se stali čistokrevně a ušlechtilí. Je to jako když si šlechtic opatří konečně rodokmen. Tatínek je pak pozoroval celé dny. Snil o tom, že jich většinu na nejbližší výstavě prodá a králíkáři v celém kraji je budou chovat a říkat, že jsou od starého popra. Přátelé Novákovi z JZD mu půjčili bedínky, objednal si za poslední peníze nákladák. Králíky včas naložil a než odjel, vzal maminku za ruku a zavedl jí do špajzu. Ve špajzu toho moc poslední léta neměli. Trochu mouky, rýže, krup, láhev oleje, svíčky, sirky. To bylo všecko. Mrzelo to. Před válkou byl vždycky hrdý, že se náš špajz pod jídlem prohýbal. Otevřel dveře špajzky a rozkázal, Hermo, dej to drůbeži. Přivezu plnej špajz. Vykliď to a dej sem čistý papír. Pak jí dal slavnostní pusu, jako když jede do války, kterou určitě vyhraje. Potom odjel tím nákladákem do Karlštejna. Myslím, že to bylo do Karlštejna. Poslal ten nákladák domů, králíky prodá, domů jich poveze jen pár na další chov, především krásného samce Michaela. Když vzal zbor rozhodčích na řadu jeho králíky,
svíralo se mu srdce, jako by posuzovali jeho vlastní děti. Vážili je, foukali jim do srsti, prohlíželi je. A pak mu oznámili, že jim neudělal řádně jakousi rozšířenou manikúru a pedikúru, neostříhal jim nechty a neumyl ptáčky, což byl tak vážný nedostatek, že mu žádné ceny nemohly být uděleny. Taky bylo tím pádem jasné, že králíky nikdo nekoupí. Tatínek zbledl a pak začal křičet: vy rošťáci, to je ono, nemají rádi Židy. Výstava po tomto výkřiku stichla, šum ustal, i králíci jako by dali slechy dolů. Králíkáři šli tatínka utěšovat a ten první ho oslovil přátelsky, tak jak se chovatele nazývají: příteli Pavle. To už jsme se dlouho jmenovali Pavlovi. Tenkrát jsme si říkali, že když žijem v české zemi, že bychom měli mít správně české jméno namísto toho Popr. A snad jsme byli taky trochu víc podělaní, než bylo třeba. Tatínek na toho králíkáře zařval: já jsem ti hovno přítel. Seděl dál a čekal, čekal na něco, co by ho mohlo zachránit. Mohl to být jeho syn Jirka, který mu tak často pomáhal se svým Fiatem, nebo další syn Hugo, který zas uměl výborně makat rukama. Ale nic se nestalo. Smrákalo se. Králíkáři odešli a zůstal tam sám. Protáhl plotem bedny z králíky do blízké zeleně a otevřel všechna dvířka. Lezli překvapení pomalu ven. Nikdy neviděli nad sebou nebe a nikdy neměli pod bříškem Vojtěšku. Řekli jim: kluci, běžte, běžte. Jenže neběželi. Byli na něho zvyklí, lezli mu k nohám a třeli se o ně jak kocouři. Zaháněli pryč, ale oni chtěli pořád k němu, protože věděli, že se tak mít nikdy nebudou, jako se měli u něho. Už nikdy nebude travička tak křupavá, jako byla tam v těch krásných kocích, kde se měli jako na zámku. Chtěli pořád k němu, i když jim nevybojoval svou neznalostí ty první ceny. Nakonec jim utekl. Nejdéle se ho držel jeho miláček, krásný Michael. Utekl i jemu. Když uviděl nádraží, sáhnul si do kapes, ale našel tam jen hrst zmuchlaných cigaret. Spatřil řeku. Řeka byla pro něho v životě vším. A tak k ní šel. Podle řeky musel taky dojít do svého domku, ke své ženě. Šel při měsíci, který z řeky udělal stříbrnou silnici. Místy se natáhl do trávy, všechno ho bolelo. Srdce jako by mělo puknout a nohy jako by se měly zastavit. Poprvé v životě šel takovou dlouhou štreku bez hvízdání a bez zpěvu. Nespíval si ani tu z legí o slonek, ani tu o červeném šátečku. Jakoby prasklo péro u gramofonu, jakoby dohrál hrací obraz s veselým poutníkem a rybářem. Ráno se dobelhal k vrátkům. Podlamovaly se pod ním nohy a držel se za srdce. Maminka se lekla a vedla ho do světnice. Když šel kolem špajzu, odvrátil hlavu. Bál se, že tam dala ty čisté papíry. Pak se přece jen podíval. Špajs měl ty papíry špinavé a byl zřejmě schválně pootevřený. Bylo tam trochu mouky, rýže, krup a láhev oleje. Usedl do židle a usmál se na maminku. Ty můj nejlepší kamaráde. Maminka zavolala sanitku. Přijeli. Vedli ho ven, že ho povezou do nemocnice. Nadával jim. U vrátek se jim vytrhl, něco si zapomněl. Nevracel se pro malý tranzistor, jak si ho lidi berou. Dal si jednou namalovat krásnou cedulku, na kterou byl pyšný. Teď ji pověsil na vrátka, aby si to mohl každý přečíst. Stálo na ní: přijdu hned. A už nikdy nepřišel.